needs. Zlobí. Ještě? Nazdar, po dlouhý době ve dvou. Jsme na Jemněšti. Byli jsme na prohlídce. Hezky. Taková je paní byla taková nějaká paní brigádní. Paní byla nervózní, první prázdninová brigáda asi. Ale bylo to moc hezký a je krásně. My jsme se teprve ráno rozhodli, že pojedeme na chatu. Pak jsme vyrůlovali zácpu na D1. Jsme to objeli, i když vlastně nás zase párkrát vypekla. A teď jsme na Jemništi, projdeme si park a budeme být hladový někam. Jo, ale je svátek, takže uvidíme, kde co najdeme. A je to krásně tady. Ahoj. Ahoj.